Mayday Taxi Service myslí na všechny pasažéry. V autech máme dětské sedačky i vybavení pro mazlíčky. Řidiči jsou vstřícní, odpočatí a starají se o vás profesionálně a diskrétně. Navíc fungujeme 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Platit můžete hotově, kartou i v kryptoměnách. Kontaktujte nás na telefonním čísle 800 668 668 nebo běžte na web mts-taxi.cz. Těšíme se na vaši jízdu s Mayday Taxi Service. Co nejsrdečněji si vás dovolujeme pozvat na taneční soutěž pod hlavičkou Českého svazu tanečního sportu ve standardních a latinskoamerických tancích. Šumavský bar od cenu města Klatov se uskuteční 20. října ve sportovní hale u Letrárny. V soutěži se opět utkají tanečníci všech věkových kategorií, od dětí až po dospělé, ve více než 50 soutěžích. Můžete moc sledovat jak taneční páry, tak dua, tak i solo latinskoamerické tanečnice. Letos máme několik novinek. První z nich je taneční soutěž nejvyšší výkonnostní třídy, třídy A. A potom také pohárová soutěž B a M všech nejvyšších tříd. Naším druhým velkým počinem je založení našeho domácího tanečního klatovského klubu pod hlavičkou Českého svazu tanečního sportu. Letos naše taneční páry budou moci tančit pod naším klubem a jistě hrdě reprezentovat město Klatovy. V rámci tanečního víkendu jsme v sobotu před soutěží naplánovali celý den sportovní přípravy, seminářů a workshopů pro naše domácí páry a pro páry z dalších tanečních klubů. Proto, abychom mohli uspořádat takovou velkou soutěž, oslovili jsme několik obchodních partnerů, kterým patří velký dík za podporu a finanční pomoc. Speciálně bychom rádi poděkovali městu Klatovy a Plzeňskému kraji za podporu. Zveme širokou veřejnost. Přijďte fandit našim domácím párům. Střední průmyslová škola v Klatovech bude slavit v letošním školním roce poměrně významné jubileum, a sice 90. výročí od otevření budovy na nábřeží kapitána Nálepky. Využili jsme této příležitosti a budeme během školního roku pořádat několik akcí, na které bych chtěl v tomto okamžiku diváky pozvat. První a nejbližší akcí je Den otevřených dveří, který se bude konat ve středu 23. října v čase od 11.30 do 16.30. Návštěvníci se mohou přijít podívat na naše odborné učebny, na naše dílny, na učebny odborného výcviku, kde bude probíhat ukázková výuka a budete mít možnost pohovořit i se zástupci místních firem a se zástupci vysokých škol. Dalším dnem otevřených dveří, který bude škola letos pořádat, je 29. listopadu. V podstatě celý pátek bude škola otevřena už od rána od 8 hodin zase až do odpoledních 16.30. Tento den otevřených dveří je primárně určen pro budoucí zájemce o studium, ale pozvána je samozřejmě široká veřejnost.
Další akcí, které se letos naše škola zúčastní, je Klatovský klášterní bazar. Jedná se o charitativní akci, kterou pořádá tradičně město Klatovy na Klatovském náměstí. Letos to bude druhou adventní neděli, to znamená 8. prosince, a naše škola tam bude prodávat výrobky našich žáků, kteří jsou ubytováni na domově mládeže. Jsou to výrobky, které žáci vyrobili spolu s vychovatelkami. No a výtěžek celé akce pak bude věnován na instituci, kterou město Klatovy vybere. Další akcí, na kterou bych vás chtěl pozvat, i potom hned v úvodu dalšího kalendářního roku, a sice v sobotu 11. ledna 2025 od 19 hodin, historicky první reprezentační ples střední průmyslové školy. Bude se odehrávat v Klatovském kulturním domě, hrát bude hudební skupina Sentiment. Celá akce je pojatá především jako takový velký sraz bývalých absolventů školy, ale samozřejmě taky i současných žáků, současných zaměstnanců, bývalých zaměstnanců, partnerů školy a zkrátka dobře všech přátel průmyslovky, kterých je v regionu i mimo region poměrně hodně. Všechny informace, které potřebujete jak k plesu, tak i k ostatním těmto aktivitám, budou vždy na našich sociálních sítích a na webových stránkách, takže třeba kdy je možné zakoupit lístky, další podrobnosti o všech akcích se určitě dozvíte tam. Těšíme se, že se na uvedených akcích setkáme právě s vámi. Rádi bychom vás pozvali na akci, která se bude konat poprvé v historii hradu Švihov, a to je Krampus Show 26.10. od 15 hodin. Vystoupí zde pro vás poprvé Krampus skupina ze Šumavy, která se nazývá Teufel der Šumava, a poprvé zde vystoupí i rakouský čerti Odstál pod vedením Floriana Fliegla. Celou akci vás provede pan Lukáš Týml jako náš skvělý moderátor. A i já vás co nejsrdečněji zvu na tuhle skvělou Krampus akci, která bude mít bohatý program. Budeme mít i krásnou pohádku, která vám přiblíží skutečný příběh Krampusáků. Třeba se jich přestanete bát. Já hned potom, co jsem si ten příběh přečetl, tak jsem se všech obav už zbavil. A za tuto jedinečnou příležitost bychom zároveň chtěli poděkovat i panu Kastelánovi hradu Švihov, panu Bojčukovi. No a pro nás to bude takové rozloučení s letošní sezónou. Vstupenky jsou možné zakoupit online na stránkách hradu Švihov, popřípadě budou samozřejmě k dispozici i na místě. Každé dítě zde obdrží od čertů i malý dárek a samozřejmě zde bude k dispozici i náš fotokoutek, kde všichni, kdo se bude chtít vyfotit z Krampusy, budou mít tu možnost a pak si stáhnou fotku zdarma. Celé zábavné odpoledne bude ukončeno dětskou čertovskou diskotékou. Tak se přijďte určitě pobavit, přijďte si s náma zaskotačit a společně se zbavíme třeba obav z těhle Krampusáků. Takže 26. 10. na Švihově. Sledujete vysílání Televize Film Pro. Zprávy z těch nejzajímavějších kulturních a sportovních akcí v našem regionu. Začneme odhalením pamětní desky generála Karla Sedláčka. Chlapecký sbor z Regensburgu, jehož historie sahá až do 10. století, zaspíval v Klatovech. Jan Antonín Duchoslav, známý jako Vicky Cabadaj, moderoval klobáskobraní. S kamerou jsme se zašli podívat i na první prodlouženou taneční v Klatovském kulturním domě. Ivo Šmoldas, Iva Hitnerová a Marie Formáčková byly hlavní hvězdy zábavného pořadu v Janovicích nad Úhlavou. V okolí Železné Rudy se běhal podvečerní orientační závod. Ve filmu týdne vás vezmeme na hasičské oslavy do Frimburku a v magazínu vás provedeme městem Strážov. Generál Karel Sedláček byl zpravodajským důstojníkem československé armády. Pamětní deska na domu v Klatově, kde žil, byla na několik let odstraněna. Nyní našla nové, čestné místo. Společnost pro moderní dějiny Klatovska ve spolupráci se základní organizací Českého svazu zahrádkářů Klatovy 1 Střed a městem Klatovy uspořádali setkání ve Šmilovského ulici. Jméno Karla Sedláčka mělo být po roce 1948 zcela zapomenuto, doslova vymazáno z dějin. Muž, který pro svou československou vlast nasazoval před druhou světovou válkou a během ní život,
měl zmizet. Tato pamětní deska je nejen připomínkou jeho osobnosti, ale také symbolem hodnot, které stělesňoval. Odvahy, čestnosti, lásky k vlasti. Vojenští zpravodajci, jako všichni zpravodajci, mají být nenápadní a nemá je být vidět. O to více slouží, byť možná nenápadně, svému národu, své zemi. Díky panu papežovi, našemu předsedovi, který vlastně ve svém volnu a bez nároku na jakoukoliv ocenění, tak tady vybudoval toto krásné pietní místo. Takže velké díky, já bych teď poprosil pana generála Berouna, pana plukovníka Roda a paní Čechurovou, jestli byste mohli jít sem za mnou a mohli tu desku společně odhalit. Dneska jsme si tady před moštárnou, respektive na zdi za mnou, připomněli památku muže, kterého by Klatovi měli obdivovat, kterému by Klatovi a vůbec celá Česká republika mu měla být velmi vděčná. Generála Karla Sedláčka, muže, který s naším městem, s naším regionem je spojen, jeho rodina pocházela ze Švihovska, respektive z Břeclavska, on sám tady v Klatovech po druhé světové válce krátce žil a pak dožíval velmi těžkých podmínkách na zámku v Otíně a zemřel v roce 1960 v klatovské nemocnici. A proč si generála Sedláčka připomínat a proč ho mít v úctě? Protože Karel Sedláček před druhou světovou válkou i za druhé světové války působil jako československý zpravodajec v neutrálním Švýcarsku a svojí činností zpravodajskou, výzvědnou dokázal mnohé a dokázal nejdříve do Prahy a za druhé války potom do Londýna dostat celou řadu cenných zpravodajských informací, které potom spojencům pomáhaly postupně to nacistické Německo porážet. Já bych chtěl moc poděkovat této příležitosti odkrytí pamětní desky pana generála Sedláčka, poděkovat organizátorům této akce, protože se naplnilo jako něco, po čem rodina a odborná komunita jako dlouhé roky volali. Je to vyjádření velké úcty a poděkování hrdinům jako druhé světové války, hrdinům vlastně tajné fronty, boje zpravodajců proti nacismu a zdání velké úcty člověku, který obětoval jako Československu a svobodnému Československu velkou část svého života a po válce se vlastně dočkal jako vděku v tom, že byl zatčen, mučen a ve finále zemřel vlastně v zapomnění. Slavnostní akt s odkrytím této pamětní desky se uskutečnil v její historii už podruhé. Byla odhalena přesně před 30 lety v září 1994 na sousedním domě číslo popisné 58 tady ve Šmilovského ulici, ale tam z určitých důvodů nezůstala, nebylo možné ji tam vrátit. A já tady chci vyslovit velký vděk Českému zahrádkářskému svazu, organizaci tady v Klatovech, který souhlasil s tím, že pamětní deska právě na jejich budově moštárny bude moci být umístěna s tou dovysvětlující tabulkou, která vysvětluje, proč ta deska visí tady a že správně patří ideálně na dům číslo popisné 58. A chci poděkovat za to, že jsme se tady dneska mohli sejít a hlavně, že tady byli přítomni vnučka a pravnuk generála Karla Sedláčka, že velkou podporu této akci, kromě města Klatovy a místních organizací, dalo i Vojenské zpravodajství armády České republiky a zde přítomný bezpečnostní ředitel, plukovník Vojtěch Rot i emeritní ředitel celého Vojenského zpravodajství generál poručík Jan Beroun svou přítomností vlastně dodali té akci určitou poctu, protože Vojenské zpravodajství si velmi váží své historie a já chci moc poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, že pamětní deska se do Šmilovského ulice vrátila a že tu na Karla Sedláčka budeme moci fyzicky vzpomínat. Díky. Pěvecký sbor z Regensburgu, jehož historie sahá až do konce 10. století, spojil své síly s pražským orchestrem. V Klatovech společně přednesli skladby od Vivaldiho a Zelenky. U příležitosti 10 let zastoupení svobodného státu Bavorsko v České republice byl připraven koncert v jezuitském kostele. Dnes je 4. října 2024 a tento krásný prostor slaví velký svátek. Poprvé v historii našeho města zde vystoupí Regensburger Dom Spatzen, což je jeden z nejstarších, nejlepších evropských sborů chrámových. A protože žádné lepší jinde než v Evropě nejsou, tak pravděpodobně i světových. Já jsem rád, že tady můžeme být. Chtěl bych poděkovat
naší římskokatolické farnosti za to, že nám umožňuje tyto vážné koncerty tady dělat. A jsem také moc rád, že tady se mnou je paní Kristina Ostrover, která vás nyní krátce pozdraví. Für uns hat dieses Konzert eine ganz besondere Bedeutung. Die Regensburger Domspatz sind der Domchor Regensburg seit 1050 Jahren. Tento koncert má pro nás obzvláštní význam. Řezenští Vrabčáci jsou chrámový zbor, který má tradici více než tisíci let. Wir freuen uns sehr, mit diesem Konzert heute Glanz und Gloria in Klatovy in Tschechien zu Gast sein zu dürfen. Velice nás těší, že s tímto koncertem Lesk a sláva můžeme jako hosté dnes vystoupit v Čechách v Klatovech. Tento projekt je naší velkou srdeční záležitostí, neboť my, řezenští chrámoví Vrabčáci, spolupracujeme na tomto projektu s jedním českým orchestrem z Prahy. Koncert jsme uvedli už v květnu v Řezně a jsme velmi rádi, že projekt můžeme přinést do Čech, do vlasti českých členů orchestru a také jednoho ze skladatelů, kterého dnes uvedeme. V průběhu koncertu vystoupila samostatně i pražská muzika Florea. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě a věřím, že ta krása, kterou vidíte za námi, která je z té doby, o které hovoříme, to znamená z barokní, krása obrazu, krása architektury, krása soch, bude doplněna krásou hudební. Na Klatovském náměstí se konalo klobáskobraní. Gastronomická akce byla obohacena o doprovodný kulturní program. Probíhaly soutěže, hrála hudba a přijel dokonce i cowboy na koni.
Celým dnem provázel moderátor Jan Antonín Duchoslav, známý jako Vicky Cabadaj z filmu Sněženky a Machři. Milí gurmáni, doufám, že si pochutnáváte. Víte, že toto naše dnešní takové setkání neformální u buštičku, u ohýnku na náměstí v Klatovech s muzikou a s další zábavou je zejména i proto, že Emanovo uzenářství a řeznictví brzy otevře krám tady v Klatovech. První změnu nebo novinku už vám tady Tonda oznámil, je to to, že budeme otvírat novou pobočku tady v Klatovech, je to už třetí pobočka, kterou otvíráme, tím vám vlastně první narozeniny, tak vlastně je to během jednoho roku. Je to v prostorách pekařství na Rybníčkách, na Husáku, v nádražní ulici 56, číslo popisný. A teď bych vám rád oznámil jednu zásadní novinku, která je dost důležitá pro nás, pro firmu jako Emanovo uzenářství, a to je, rád bych vám představil moje nový dva společníky, kteří vstoupili do firmy. Je to pan Václav Tomán jako majitel a provozovatel pekařství na Rybníčkách a potom je to pan Martin Malík. Jsme rádi, že jsme měli tu příležitost vstoupit do tohohle spojení a rozšířit společnost o vlastně budoucí pobočku. Jsem tady hlavně za společnost pekařství na Rybníčkách a samozřejmě nově i za společnost Emanovo uzenářství. Já si myslím, dnes máte možnost obě naše firmy tady poznat. Nejrůznější výrobky z masa si bylo možné odnést domů, anebo si je rovnou teplé sníst přímo na náměstí za doprovodu kapely Pelíškové. Komu je zima, tak si může trsnout. V průběhu dne byli vylosováni výherci, kteří obdrželi poukázky na nákup. Zdravím všechny diváky televize Film Pro. Moje jméno je Antonín Duchoslav. Ahoj. Jsme v Klatovech, klobáskobraní, skvělá akce. Počasí nám sice nepřálo, ale jinak to dopadlo úžasně. Takže moc děkuju mým přátelům z Emanova řeznictví, uzenářství za to, že mě sem pozvali. A jinak, Klatovy jsou krásné město. Já bych vám všem chtěl moc poděkovat za hojnou účast na našem klobáskobraní Vepřových hodech v Klatovech na náměstí. Přišlo vás hrozně moc i přes nepřízeň počasí. Samozřejmě hrozně moc děkujeme i městu Klatovy, které nám to umožnilo. Byli velmi vstřícní a je to všechno při příležitosti našich prvních narozenin. Pro děti nechyběl skákací hrad, kolotoč a malování na obličej. Na programu bylo i taneční vystoupení a cowboy show Jimmyho Magury. A tebe si vychutnám. Já jsem na té zábavě a ona pojď tady zezadu a půjdeš si kolem mě, jakože si jdeš pro drink, jo? Nic netušíš a já si po tobě zatoužím. Jo, jakože chci s tebou tancovat a ty si kráčej pro drink hezky a já toužím. Já toužím? Ha! Nazdar, kotě! Odvedu si ji kam chci a jenom jí řeknu, jdeme tancovat. A vidíš báječnou ženskou, chytne báječnej chlap. A hlavně mačkejte se hodně na ní. Hodně! Hodně využijte toho! A jsou tam! Přátelé, děkujeme za pozornost a hezky se bavte. A někdy ahoj! Hop! Pokud jste akci v Klatovech nestihli, máte možnost tento pátek 18. října v Janovicích nad Úhlavou.
Od 11 hodin tam začínají zabijačkové hody a od 16 hodin zahraje pošumavská muzika. Hlavní sál kulturního domu v Klatovech zaplnili maminky, babičky a další příbuzní. Všichni se přišli podívat, co se již naučili účastníci letošního tanečního kurzu. První prodloužená lekce se od těch běžných liší tím, že kromě klasické výuky přibude i další zábava. Poprvé tanečníky také doprovázela živá hudba. Je to taková slavnostní lekce, protože jsme měli před sebou tři lekce normální, no a kdo nechodíte na normální lekce, tak teď máte možnost vidět, co se vlastně frekventanti vaše děcka naučili. Co za ty tři lekce umíme? Já můžu prozradit, že jsou to čtyři tance standardní a tři tance latinsko-americký. Neznáme ještě českou polku a vídeňský valčík, ale to se naučíme hned příště. Takže pomalý soufox, já tomu říkám, že to je takový standardní ploužák. No a jako na každé prodloužené a závěrečné nám hraje muzika, ta se jmenuje Sentiment, no a hrajou nám jak pro mládež, to znamená pro frekventanty, tak potom i pro dospělé, které si určitě dnešní večer zatančí, protože bude solo s rodiči. No a po této první prodloužené nás čekají ještě další tři tanečky, které se naučíme a už budeme dělat nástavbu na ty tance, které umíme. No a když to tak vyjmenu, tak je to vals, tango, valčík, slow fox, quickstep, no a cha-cha, rumba, jive, no a česká polka. První třetina kurzu už uplynula a zanedlouho bude následovat další prodloužená lekce. Ta je na Halloween, to znamená 31.10. No a kdo nestihne ani 31.10., tak pak už zbývá jenom závěrečná. Do haly za městským úřadem v Janovicích nad Úhlavou dorazili návštěvníci na zábavný večer. Lákadlem byli hosté z řad známých osobností. Nejrůznějšími příběhy ze svého života přišli pobavit Ivo Šmoldas, Iva Hitnerová a Marie Formáčková. Není nikdy dost takových setkání, takže jsem ráda, že tady u nás dnes jsou. Moc ráda jim předávám slovo a vám přeji, abyste si užili hezký večer. Bude určitě úžasný. Děkuji. Dnes večer nás čeká talk show plná laskavého humoru. Ivo Šmoldas pracoval jako nakladatelský redaktor, manažer i majitel nakladatelství. Spolu s ním dnes v Janovicích vystoupila Iva Hitnerová, herečka, výtvarnice a spisovatelka, která je též sběratelkou starých domácích předmětů a její romantický pohled na svět se odráží v obrazech a kresbách. Dalším hostem byla Marie Formáčková, novinářka na volné noze, publicistka, spisovatelka a středoškolská pedagožka. My jsme si dokonce ani po cestě neřekli, o čem se budeme bavit dneska. Ono to vždycky vyplyne ze situace, protože přeci jenom oba
zmiňovaní umělci jsou mi velmi blízcí, mám je oba hrozně ráda a strašně mě jejich život zajímá, takže opravdu jako na cokoliv se zeptám, tak to bude taky to, že to zajímá i mě, takže já jsem ráda, že se s nima vidím a že si s nima můžu popovídat a je to prostě taková opravdu radost. Není to připravené, aby jsme jako přesně věděli, co kdo kdy řekne a tak. To skutečně ne. Škoda, že jsme na tuhle besedu nejeli dřív, já nemusela být rozvedená, protože já jsem si myslela, že prostě jsem, že mám opravdu jedině já, mužem tyrana. Já jsem se rozvedla kvůli tomu, že jsem jednou přišla z práce, vzala jsem si rohlík a můj manžel vzal takový ten malý luxík, takový ten, co není při sítě připojený, a čekal, až ze mě spadne první drobek a začal ho luxovat. A já jsem říkala, tohle to já nemám zapotřebí, já jsem nevěděla, že to má víc muž, tohle. Můj muž určitě by nenažil malý výsad. No ne, ten tu syn s těma kolečkama. No, svěžu, jo. No, protože to má víc. Ale on to má i tak, jakože on má dva syny a teď on zavolá, že jede domů a tam všichni začnou pobíhat a rovnat boty a tak. Je to hrozné. Iva Hittnerová se věnuje široké škále koníčků, díky kterým přispívá i řadou historek do pořadu. Je můj záběr poměrně rozsáhlý. Třeba tenhle týden jsem každý den dopoledne chodila do litografické dílny a malovala jsem, teda respektive tiskla jsem grafický list, který jsem předtím namalovala, a odpoledne jsem jezdila na natáčení nového seriálu pro televizi, který půjde od 22. října. Jmenuje se Kamarádi, kde mám takovou hezkou roli bylinkářky. A byla jsem i s divadlem na zájezdě, takže hraju divadlo, jezdím na besedy, snažím se najít volnou chvilku na malování a dělám toho tolik, že mám pocit, že už jsem se zbláznila, že bych měla opravdu vzhledem k pokročilému věku ubrat, ale zase si nedovedu představit, že bych seděla doma nebo chodila do parku krmit ptáčky, to ještě nechám, až se budu cítit opravdu stará. A to se zatím necítím vůbec. Ivo Šmolda se nebyl v Janovicích poprvé. Tuším, že jsem tady po druhé a s kým jsem tady byl jaksi předtím, to už si moc nepamatuju, ale myslím, že s Marií Formáčkovou. A já totiž si málo co pamatuju, ale místa jo. Takže jsem to tady poznal hnedle a uklidnil jsem se, že tedy s tou pamětí to ještě není tak příšerný, jako teda v jiných oborech. Tak já si to tady přečtu, prostě přistoupím potom k té blince a udělám to podle toho receptu. No tak, jak jsem si řekl, tak jsem učinil, přečetl jsem si ten recept a než jsem došel k blince, tak jsem prostě to zapomněl, tam udělal celý prána, a teď to vypadá, jako kdybychom měli zámeckou kuchyni, jo. Ne, to byla prosím kuchyni pana Lámková, a u toho jídelního stolu k té lince byl krok a půl, jo. A přesto jako se mi tohle takhle vykouřilo, tak jsem si říkal, že musím to dělat v postupných krocích. Že si vždycky přečtu větu a budu jí províst a taky to nevyšlo. Já teď jako tady Ivě Hittnerový fušu do řemesla, dokonce teď ve stejném divadle, tak což je pro mě jako čest, jo, a pro ostatní děs. Já mám trošku takový handicap, že se na tom jevišti velice často odbourávám, jo, že dostávám ty záchvaty smíchu, což se profesionálům většinou nestává, a já je podezírám, že oni na těch hereckých školách, že se učej se neřechtat na tom jevišti, ale mě to nikdo jako to tajemství nesvěří, jak ten smích potlačit, takže mně se občas stává, že prostě se tam řehním na té scéně a ona, to je komedie vždycky, že jo, zaplať pán Bůh, ale někdy to dojde jako tak daleko, že vlastně jediný, kdo se v tom sále směje, jsem já, a to není nejlepší řešení, no.
Děkujeme našim hostům za večer plný pohody, humoru a nadhledu a přejeme vám všem příjemné podzimní večery a samá inspirativní setkání. Děti i dospělí obdrželi mapu, aby předvedli, jak se vyznají v krajině. V oblasti běžeckých tratí Belveder se uskutečnil závod. ABC tým Železná Ruda připravil čtvrtý ročník podvečerního orientačního běhu. Jedná se o závod, který je určen pro všechnu veřejnost od dětských kategorií po dospělé. Princip orientačního běhu je jednoduchý. Každý závodník dostane mapu, na mapě má vyznačená místa s kontrolami a úkolem závodníka je oběhnout co nejvíce kontrol v daném čase. V okruhu 1 kilometru od tohoto bodu je rozmístěno 17 kontrol. Úkolem závodníka bez ohledu na jeho věk, jestli běží s rodičem nebo bez rodiče, je oběhnout v časovém limitu 1 hodiny co nejvíce kontrol. Je tam připevněná tuška, fixa, různé barvy, abyste nemohli švindlovat. A vy na svoji mapu, na každé kontrole, uděláte křížek u příslušné kontroly. Z jedné strany mapa, z druhé strany tabulka. Do železnoruckých lesů se vybíhalo v minutových rozestupech, a to od nejmladší kategorie. Takže vystartuje první závodník. Připravte se, pozor, start! U tohoto typu závodu není pořadí navštívení kontrol nijak určeno. Záleží tedy na soutěžících, jak dobře si svou trať naplánují. Pokud závodník zvolí optimální trasu, je vzdálenost závodu přibližně 5 kilometrů. Pokud samozřejmě bude bloudit po lese, tak je délka závodu relativně neomezená. Každopádně časový limit je 1 hodina. Kdo přiběhne po limitu, bude penalizován. Peťo, pojď. A jdeme, zlomený strom. Tam, kluci, už to vidím. Tak, super, Honzi. Jedem. Pojďme, Peťo. Pojď. Závody vznikly v době koronaviru. Bylo to také díky tomu, že nebyly úplně vhodné indoorové aktivity, tak jsme se snažili pro naše děti z oddílu vymyslet nějakou outdoorovou aktivitu, aby bylo v rámci pravidel všechno. Od prvního ročníku, který vznikl právě v této době, nám počty závodníků díky bohu narůstají, takže minulý rok jsme měli kolem 60 účastníků a věříme, že tento rok budeme minimálně tento rekord také atakovat. Osmička. To máme dělat příště, ne? Orientační běh je už tradiční, pořádáme ho vždycky na začátku října. Podrobnosti se závodníci dozví na facebookovém profilu města Železná Ruda a na různých plakátech, které jsou umístěny po celém městě ve škole. Maily rozesíláme do škol a podobných sportovních institucí v okolí. Na závěr se všichni sešli u ohně, opékali se buřty a vyhlašovali výsledky. Ještě chci poděkovat městu Železná Ruda a Lesům České republiky za podporu naší akce. To byla poslední reportáž pro tento týden. Na ten následující pro vás připravujeme opět nové. Například navštívíme Hi-Fi klub, základní školu v Kolinci či narozeninový koncert Petra Spáleného. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 raní a 12:30. Ve filmu Týdne můžete sledovat letošní oslavy dobrovolných hasičů z Frimburku. Píše se na 1934. Výjíždí s osádkou kočí, velitel a 6 hasičů. Jedná se tedy o ruční 4-kolovou zápřehovou střídačku, jestli ne 280 nebo 500, anebo taky 28.
sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vás pozveme na návštěvu Strážova. V bezprostředním okolí města můžete navštívit vyhlídku Zdeňka Hodka a strážovských turistů, kterou naleznete na Vinném vrchu. Až do roku 2009 byl tento nádherný výhled překryt přerostlou vegetací. Strážovští turisté se v tomto roce rozhodli vybudovat vyhlídkové místo na Strážov a jeho okolí. Panorama uzavírá hradba Šumavských hor s dominantním Želivským vrchem, Prenetem, Plošinou a Hvězdníkem. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Ve filmu z archivu se naposledy vrátíme na představení do lesního divadla v Nýrsku. Co to vidím? Tobě chybí knoflík. To není možné, pane majore. Kde máš knoflík od téhle dírky? Tyhle? Tady dole, pane majore. A kde máš dírku od tohohle knoflíku? Tohle. Tady, pane majore, nahoře. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. Strážov byl v jednom z prvorepublikových turistických průvodců nazýván Šumavským Betlémem. Srdečně vás nyní zveme na procházku tímto malebným městečkem. Strážov vznikl pravděpodobně v polovině 13. století, kdy byla na ostrohu nad Strážovským potokem vystavěna pomezní tvrz. Strážní místo bylo vybudováno k ochraně světelské obchodní stezky, vedoucí z bavorského města Cvízl železnoruckým průsmykem dále do českého vnitrozemí. V polovině 15. století byla pod samotným Strážovem objevena ložiska stříbra a ještě dalších nerostných surovin. S dolováním byl následně spojen velký rozmach Strážova. Veliký věhlas v historii mělo a stále má strážovské krajkářství. V první polovině 19. století se podle dochovaných zpráv paličkovalo skoro v každém domě a po dlouhá desetiletí tu pak následně fungovala i specializovaná krajkářská škola. Tradice se dochovala dodnes a díky kroužku paličkování při zdejší základní škole se předává i dalším generacím. O kráse strážovských krajek se můžete přesvědčit v expozici v prvním patře budovy radnice. Centrum města bylo v roce 2003 vyhlášeno městskou památkovou zónou. Za procházku jistě stojí úzké uličky pod kostelem, lemované malebnými domky, kde se lidově říká na Hradčanech. Dominantou města je kostel svatého Jiří. Raně gotická stavba ze 13. století s pozdějšími barokními úpravami dotváří nádherné panorama města. Od roku 2015 navíc tento svatostánek ukrývá vzácný relikviář svatého Jana Pavla II. Speciální ozdobný relikviář s kapkou krve je natrvalo umístěn na jednom z bočních oltářů strážovského kostela. Kostel svatého Jiří ve Strážově se tak zařadil k několika málo kostelům v Čechách, které mají čest uchovávat ostatky papeže Jana Pavla II. Vždy 22. dne v měsíci probíhají v kostele ve Strážově modlitby,
a prosby ke svatému Janu Pavlu II. Na místní faře v těsné blízkosti kostela byl před pár lety zřízen noviciát kongregace sester neposkvrněného početí Panny Marie, třetího řádu svatého Františka z Assisi. Toto řeholní společenství má své hlavní sídlo v Olomouci a strážovskou faru si řeholnice vybrali pro zřízení sídla noviciátu, což je období, po které čekatelky na vstup do katolického řeholního společenství žijí společně s řádovými sestrami, připravují se tak na skládání slibů a život ve společenství. V historii bývala součástí Strážova významná židovská komunita. Židy ve Strážově usadila se svolením českého krále opálecká vrchnost. Dodnes se tato část města, kde Židé bydleli, nazývá Židovskou ulicí. Synagoga se bohužel do dnešních dnů nedochovala. Avšak víme, kde stávala. Stejně tak víme, kde bývala židovská rituální lázeň neboli mikve. Na svahu Smrkové hory pak můžete navštívit židovský hřbitov, který je dle některých odhadů až 600 let starý. Můžete zde obdivovat nejen nádherně provedené, ale též netradičně zpracované náhrobky. Celkem je jich okolo 200, přičemž nejstarší z nich jsou datovány do první poloviny 18. století. V bezprostředním okolí města můžete navštívit vyhlídku Zdeňka Hodka a strážovských turistů, kterou naleznete na Vinném vrchu. Až do roku 2009 byl tento nádherný výhled překryt přerostlou vegetací. Strážovští turisté se v tomto roce rozhodli vybudovat vyhlídkové místo na Strážov a jeho okolí. Panorama uzavírá hradba Šumavských hor s dominantním Želivským vrchem, Prenetem, Plošinou a Hvězdníkem. Nejbližší pěší přístup k vyhlídce je z parkoviště u Strážovského hřbitova. Krásnou vycházku můžete podniknout přímo ze Strážova po červené turistické značce a následném místním značení. Odměnou vám bude nezapomenutelný výhled na Strážovsko. Další významnou památku najdete na nedaleké Opálce. Jedná se o velkou gotickou tvrz, někdy dokonce označovanou jako hrad z konce 14. století, vystavěnou Buškem ze Strážova. Celý rozlehlý areál byl na počátku 21. století ve velmi žalostném stavu. Nyní v rukou nové majitelky starý hrad ožívá a získává nový kabát. Pravidelně na konci července se zde konají středověké slavnosti spojené s rytířským turnajem na kolbišti. Oblíbená bývají také vystoupení kejklířů a šermířů a další doprovodný historický program. Krajina na Strážovsku je jako stvořená pro pohodový odpočinek spojený s nenáročnou turistikou. Místní komunikace, které spojují jednotlivé osady, jsou ideální pro výlety na kolech. Zdejší lesy jsou navíc každoročně rájem houbařů. V letních dnech pak určitě zastavte na místním koupališti, které kromě příjemného svlažení nabízí výborné občerstvení a také sezónní ubytování v chatkách. Každý, kdo se do malebného kraje pod svahy Prenetu jednou podívá, nikdy na Strážov nezapomene a vždycky se rád vrací.
Jednou z nepřehlédnutelných dominant obce Frimburg je kaple svatého Antonína Paduánského. Ta zhlíží na místní obyvatele z malého vršku, kde dříve stával středověký hrádek Friedenburg. Zkomolením jeho původního názvu později vzniklo jméno obce Frimburg. Roku 1934 byl založen místní sbor dobrovolných hasičů. U příležitosti jeho 90. výročí se konala oslava spojená i se setkáním rodáků. Ta se nesla v duchu představení nově opravené historické techniky. Tato akce vznikla na valné hromadě SDA Frimburg v lednu, kde jsme se usnesli, že opravíme stříkačku koňskou potahovou z roku 1905, která 70 let prostě ležela ladem v obecní stodole. V únoru jsme začali pracovat usilovně na opravě a ku podivu do konce června byla stříkačka hotová a upravená. Stříkačku koupili sedláci, to už je víc jak 100 let, a pak ji předali dobrovolným hasičům, který se založili před 90 lety. Takže dneska slavíme výročí. V poledne se místní obyvatelé, pozvané sbory a další hosté setkali na návsi. Vystupte. 90 let je, jak jistě uznáte, úctyhodný věk. Za ty roky náš sbor odchoval několik generací dobrovolných hasičů. Vzhledem k počtu našich stálých obyvatel je ctihodné, že náš sbor může oslavit tak dlouhou dobu svého trvání. 90 let už něco znamená v životě a činnosti SDH, jehož členové po celou dobu existence plní důležité společenské poslání. Zabezpečují ochranu majetku před ničivými následky požárů a dalších živelních pohrom. Věnují dobrovolně ze svého volného času hodiny nejen na údržbu a ošetřování potřebné hasičské techniky, na preventivní činnost, okrsková a jiná cvičení, ale také se rozhodující měrou podílejí na kulturním a společenském životě v obci. Dnešní den proto patří právě jim. Nyní prosím o navázání pamětních stuh na vaše prapory. Za doprovodu oplovy dechovky vyrazil průvod k pochodu obcí. Zastavení se uskutečnilo u pomníku padlých. Položen byl věnec a květiny a zazněla státní hymna. Zvuk.
průvod dále směřoval až na místní hasičské hřiště, kde program po celý zbytek dne pokračoval. Dnešní den oslavujeme především práci hasičského sboru, ale ten je samozřejmě úzce spjat s fungováním obce. Proto mi dovolte pár slov o důležitých milnících jejich historie. První písemná zmínka o Frimburku je z roku 1318. V tu dobu zde již stála tvrz, o kterou se v průběhu dějin vystřídalo několik majitelů. Během dvou světových válek přišlo o život 16 zdejších mužů. Na jejímž památku byly vystavěny na návsi pomníky. Po válkách byl pak Frimburk přejmenován na ryze český název Želenov. Toto označení nesla ves až do roku 1992, kdy se sami občané v referendu vyslovili pro obnovení název Frimburk a také pro osamostatnění obce. Do té doby jsme patřili pod místní národní výbor v Žichovice. Většina z nás si pamatuje oslavy 80 let sboru dobrovolných hasičů zde na těchto místech. Ale není pamětníka založení sboru dobrovolných hasičů. Místní sbor byl založen v roce 1934 a čítal 18 členů. Letošní oslavy jsme spojili s představením koňské čtyřkolové ruční stříkačky. Nejdříve jsme stříkačku vytáhli na náves a důkladně ji vyčistili od hrubých nečistot. Poté jsme provedli zkoušku sání a k našemu překvapení stříkačka sála jako nová. Následovalo focení, abychom měli dokumentaci pro nákres nových linek a nápisů po povrchové úpravě. Stříkačku jsme částečně rozebrali a dopravili na opískování. Po opískování jsme provedli první a druhý nátěr. Když nátěr vytvrdl, mohli jsme se pustit do rekonstrukce sání. Postupně jsme stříkačku sestavovali. Z vrbového proutí jsme znovu upletli sací koš a opravili dvě savice. Na smontovanou stříkačku jsme v poslední chvíli namalovali nápisy a linky, tím jsme jí dodali punc autentičnosti. Velké díky patří všem, kteří se na této rekonstrukci podíleli. Je to symbol naší tradice, odhodlání a oddanosti. Ať slouží jako připomínka toho, čeho jsme dokázali společně dosáhnout. Představitelé okresního sdružení za přítomnosti radního Plzeňského kraje předali vyznamenání. Jak říkají moji hasiči na mé obci, kde už dělám starostu 30. rokem, tak ty říkají, přijďte na naše oslavy, my přijdeme na váš požár. Je vidět, že zde ve Frimburku hasiči nedělají malé akce. Je to důkaz dnešního dne. Myslím si, že takovéhle oslavy neudělá několikanásobně větší sbor. Patří poděkování všem, kteří tuto akci organizují a kteří se podílejí na zdárném průběhu této akce. Nyní prosím o předstoupení následujících členů SDH Frimburk, dojde k jejich vyznamenání. Pan Štefan Wagner, Jan Jiřík, Josef Mareš, Tadeáš Hocker. Následujícím hasičům bude předáno čestné uznání SDH Frimburk. Prosím o předstoupení Lumíra Pendla a Matěje Trše. Pánům bude předáno čestné uznání OSH a medaile za věrnost 10 let ve sboru dobrovolných hasičů ve Frimburku. Prosím, přivítejte Václava Drnka a Jiřího Šímu. Pánům bude předána stužka za věrnost 20 let ve sboru dobrovolných hasičů ve Frimburku a medaile za příkladnou práci. Prosím, ať si pro medaily za příkladnou práci přijde Josef Jiřík. Prosím,
moment za námi na pódium přijde náš starosta sboru František Pasovský. Panu Pasovskému bude předána stužka za věrnost 40 let ve sboru dobrovolných hasičů ve Frimburku. A nyní prosím jako poslední služebně nejstarší o přivítání pana Václava Staňka, Josefa Šímu staršího, Pavla Turka staršího a pana Václava Turka. Pánům bude předána stužka za věrnost 50 let ve sboru dobrovolných hasičů ve Frimburku. Ještě mi dovolte, aby jsem požádal pana starostu sboru a pana velitele, aby se dostavili sem na podium. Sboru dobrovolných hasičů Frimburg za jejich práci všem členům byla udělena medaile za příkladnou práci. Starosto, dovol, aby jsem tě jménem okresního sdružení hasičů Klatovy celému vašemu sboru poděkoval za práci, kterou děláte pro dobrovolný hasiče. Do dalších let hodně chutí, hodně elánu, ať máte hodně mladých hasičů. Předávám vám tuto medaili za příkladnou práci a děkuji za to, co děláte pro dobrovolný hasiče. Děkuji. Děkuji za práci, kterou děláš. Mým, gratuluju celému sboru k udělení medaile za příkladnou práci a pokračujte jim taky dál. Děkuji. Jdeme ještě jednou o co. Děkuji. Takhle přijde a gratuluju. Doufám, že budeme spolupracovat jako do tady. Zároveň bych se zde chtěl vyzvednout velice dobrou spolupráci s obecním úřadem Frimburg s panem starostou Davidem Šímou. Já si myslím, že hasiči z jeho strany mají plnou náklonost. Je to vidět, je to taky velký hasič, takže ta podpora hasičů z jeho strany a ze strany obce je obrovská. Patří za to velké poděkování. A taktéž Euroregionu Šumova Bavorský les, jehož tu čest mám být předsedou, který administruje program Malé přeshraniční spolupráce, tzv. Dispoziční fond. A třeba i díky jemu ptá se-li, k čemu tu Evropskou unii my tady u nás ve Frimburku nebo na nějakých menších obcích potřebujeme, tak třeba právě proto, aby takováhle akce mohla být podpořena i více jak 17 000 euro. Naše slavnosti se zúčastnili i mladí hasiči a byli to hasiči z Kejnic, Sobišic a Žižkovic. Připravili si ukázky požárních útoků, které se zdařily a byly ohodnoceny diplomami a cenami. A je startováno družstvo mladých hasičů Žižkovice, tady bude starší. Ano, tak trať tady je trošku kratší. Tady už vidíte, že členové jsou podstatně mladší než jejich kolegové z Žukovic. A je odstartováno. Určitě nevadí nějaké povzbuzování. Děkujeme dobře. Je tam. Určitě si někdy zatouží podnést. Můžeme odstartovat, to taky jsme odstartovali. A už si běžíme v cílový čáře. Takže na třetím místě se požárním útoku umístilo družstvo Kejnic. Na druhém místě se umístilo družstvo ze Soběšic. A na prvním místě se umístilo družstvo mladých hasičů. A vidíte, že už jsou tam statní chlapi tady v tom družstvu. A jsou to hasiči a hasičky ze Žižkovic. Takže blahopřejeme, ať se vám daří v další soutěži. Ve 3 hodiny odpoledne došlo na zlatý hřeb programu. Bude proveden útok starých požárních stříkaček za koně. Zúčastnilo se 16 sborů. Jako první se představil domácí sbor dobrovolných hasičů Frimburg právě se svou nově rekonstruovanou stříkačkou. Ve Frimburce, kdy to
požár. Píše se rok 1934. Jíždí s osádkou kočí, velitel a 6 hasičů. Jedná se tedy o ruční čtyřkolovou zápřehovou střídačku. Jestli ne 280 nebo 500, anebo taky 28. Vypadá to na krásných 280 minimálně. Neúčastný, že i tohle stříkačka po těch letech samozřejmě funkční. Obec Frimburg má partnerskou obec na bavorské straně s obcí Philippsreuth. Po úspěšném provedení útoku se s těmito přáteli společně vyfotili. SDH Domoras přivezl ukázat ruční džberovou stříkačku, vyrobenou ve Vídni roku 1895. Celou osádku tvoří velitel a dva hasiči. Podle zdatnosti pumpování je výkon 50 až 150 litrů za minutu. Hasiči z Ostružna předvedli svou koňskou čtyřkolovou ruční stříkačku. Tu vyrobila firma R.A. Smékal, Praha Smíchov, již v roce 1913. V minulosti její osádku tvořil kočí, velitel a 6 hasičů. Pokud byli zdatní, dokázali pumpovat až 300 litrů vody za minutu. Koňskou dvoukolovou ruční stříkačku vlastní SDH Buršice. Tu také vyrobila firma R.A. Smékal. Je dvoupístová, jednostranně sací, stříkačka je sundavací a tak jí bylo po zásahu nutné opět naložit. V roce 1906 zakoupila obec Tržek dvoukolovou ruční stříkačku. Pořizovací cena byla 550 korun. V roce 1930 ji kovářský mistr na Hradišti přestavěl do dnešní podoby, tedy na čtyřkolovou taženou koňmi. Koňskou dvoukolovou stříkačku z roku 1900 představil sbor dobrovolných hasičů Strašice. Rok výroby této stříkačky v roce 1900 a opět je byl výrobcem firma R.A. Smekla to hasičů. V průběhu dne si návštěvníci prohlíželi výstavy dalších historických stříkaček z okolí. Přijeli Břežany, Svojšice, Kadešice, Bojanovice, Kalenice, Čímice, Rabí, Škůdra, Budětice a Tažovice.
Nyní bychom přistoupili k udělení pamětních listů všem, kteří vám tady předvedli ukázky s jejich svěřenou historickou technikou. Myslím si, že to je obětavá práce, že to je práce hasičů, kteří mají uznání, že se o tady tu techniku starají a že zachovávají nějaké věci, které měli naši předkové, a tím začala ta naše požární ochrana. Takže já bych prosil vždycky zástupce z jednotlivých sborů, který tu ukázku předvedli, aby se sem dostavili. Chlapci od dědiny, milujeme Kateřiny. My jsme chlapci od dědiny, milujeme Kateřiny. Černé oči má, to musí být má milá. Tak ukraj járečku, jak jsem, co má jméno Kateřina. Černé oči má, to musí být má milá, tak ufraj járečku, já jsem, co má jméno Kateřina. Muzika hrála dlouho do nočních hodin a vlastní oslavy vyvrcholily velkolepým ohňostrojem. Hasiči v naší obci vlastně se starají o všechno. O veškerou kulturu, dělají se masopustní průvody, dělá se pouťová zábava, takže obec a hasiči vycházejí spolu velmi dobře. Obec potom vychází vstříc hasičům, pokud potřebujou nějaký prostředky, něco koupit. Obec Frimburg je velice ráda, že spolupracuje se sborem dobrovolných hasičů ve Frimburku, který samozřejmě podporuje, a do budoucna určitě obec Frimburg to bude podporovat, ten sbor, a přeju hasičům hodně štěstí, zdraví a hodně chvílí bez ohně, ale jenom pohody.